Tak jo, ahoj lidi a vítejte u dalšího videa ze Sim 4, takže máme to znova stavení baráčku, takže jsme nejspíš už do toho dílu, tak můžeme začít. Tool není tento, ono to vypadá hrozně s tou. Ne, já klikám na modrou a ono to dá jinakší barvu. No, tohle je přesně moje stolička, co mám v práci, akorát, že tady nahoře, tam je železná šprušla. Ještě na tom vrchu, aby se dala chytat za vrch. Jo, tak teď potřebuju světlo. Světlo bílé. No a tady světlo. Světlo semka. A jo, tady jsem mohl dát lepší světlo, tyjo. Ta. I když to je jednostopé, to je v pohodě světlo. Jo, takže to je byla kuchyň a teď obývací pokoj. Takže obývací pokoj bude jakou barvou? Tady. Taky světle zelenou. I když já bych to mohl přepnout na tmavě zelenou. Jo. Třeba takovou to. Jo, ale to je taková, jak kdyby světla, no. Jo, to vypadá dobře. Takže. Myslím, že jsem barvoslepý. No. Je to připomíná spíš světlo. No, ježišmarja. Zase se nad tím budeme zabírat už je 30 minut v prdeli. Takže, jo. Obývací pokoj. Vždycky se zamyslím a pak, no. Takže televizní stolek potřebuju, televizní stolek, tak potřebuju televizi, takže stojatou televizi, výborně, teď potřebuju gauč, na které si sednou, nějaký pěkný, třeba, kdyby to byl ten do L-ka, tak bych si vzal ten do L-ka osobně, takže, sem, ještě tady musí být ten stolek, aby si mohli kam položit své věci. Takže. Rádio. Jo, dobře. Počkat, nechtěl jsem tu dát i koberec. Ještě, že to nemusím umisťovat zásuvky, ty jo. Ještě zásuvky, výbojky, ty. No jo. Takže, to by byl... Jo, to by byla ta místnost, jak je. Tak, jo, já jsem tady ještě nedal světlo, sakra. Tady není světlo. Takže, teď vrch. Takže, na vrchu... Co? Aha, schody. Pruser. Tak budou obráceně jednoduše, takže schody. Takže. Co jsem to chtěl? Kůž, ne. No. Co to má být? Sakra. Ne. Už to tady začínám zase se plást. Takže jednoduše podlaha. Ta sama, co všude okolo. Tahle podlaha. Nic víc. Všechno je v pořádku. Co to tady je, sakra? Jo, já jsem to neposunul až dozadu. I když není ta střecha moc vysoká, přijde, že je moc vysoká. Tak, jo,
Jedna věc, tohle to stáhnou, tohle taky. Tak, takhle ten barák vypadá. Jo, vypadá celkem. No, vypadá celkem dobře. Takže. Takže předek je, barák je, ještě barva baráku. Barva. Počkat. Předzahrádka, tady je předzahrádka. Jo, takže tři kusy stání pro auto. Takže zámková, kde je zámková dlažba? Ne, tuhle nechci, já chci tu normální, jak máme v Česku. On to tady není totiž. Tak tam umístím tady tuhle tu čtverečkovanou, takže. Počkat, jo. Tak, jedno stání, druhé stání. Počkat. Jo. Už stavím špatně, takže tak. Počkat. Jo, vlastně, já jsem tam dal do té předsíně jenom tři kostky, kdybych tam dal čtyři, tak to... Jo, já jsem ale hlupák, ty jo. Teďka se to, jo, teďka se to zvětšilo, takže teď je to už v pořádku. Takže dveře jsou tam, kde mají být. Tady budou, tady by byla zásuvka a tady by byla zaparkovaná elektrická koloběžka, kdyby to tak bylo. A tady by byly další dvě poličky. Jo, teď to dává smysl. Předtím mě to smysl nedávalo. Jo, takže. No, tak si představíme, že tady takhle vede prostě. Jak kdyby plot na jinou zahradu, takže tady jsou ty parkovací stání. Tak. Ještě tu dám kostky takhle, aby se přecházelo na to parkovací stání. Tady budou ovšem umístěné kvítka. A tady jsem ještě plánoval to, že by tady byly na dvě kola umístěné a tady bude velká třešeň. Takhle by byla umístěna třešeň a pěkně by se s ní pak škubalo. Takže teď zahrada. Zahrada úplně normálně. Takže zahrada, zahrada, na zahradě by byl pěkný plot. Živý, živý plot. Takže spodek. Takže. Takže, zahrada, to celkem stačí, když se tak vezme, takže, jo, zahrada, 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 úplně jednoduchá, takže zase zámková dlažba, jo, Aha, ona se sem nevejde, ta výřivka. Já ho nemůžu umístit přesně až k tomu. O, tak to je napadlo. Vlastně okno bude přímo do výřivky. No, co se dá dělat? Kousek to posunu. Tak. Takže výřivka, výborně.
Tak tady budou bylinky, ovoce, zelenina, ostatní věci. Takže grill. Grill červený. Teď tady bude posezeníčko zahradní. Zahradní nábytek. Takže tak. Jo, schránku jsem chtěl dát před barák. Černé, ne v bílé. Bílá schránka je odporná. Tak. Takže. Jedna. A druhé. Tak. Jo. Ještě tu barvu toho baráku musím vymyslet. Ale jo, takhle by to nějak mohlo vypadat. Ještě pak tu větrací hlavicu na tom vrchu a bude to v pohodě. Tak jo, tak se mějte lidi a uvidíme se u dalšího videa. Vlastně se uvidíme, já to teďka ty díly rozkouskuju, ale teďka ještě ne, teďka budu natáčet vodko, takže pak ty díly...